Týden, ahoj. Já jsem Lenka Nezvalová a stejně asi jako vy miluju jogu. A jsem moc ráda, že vás můžu pozvat na čtvrtý ročník Prague Spirit Festivalu, který se jako nápad nebo vize narodil v srdci naší skvělé a drahé Martiny Procházkové, která ho každoročně pořádá s velkým nadšením, energií a radostí pro všechny z nás, tak abychom mohli společně nejenom jogovat, ale sdílet své nadšení a radost pro jogu, pro život. Takže jako i tenhle rok bude plný překvapení a skvělých učitelů, nejenom místních, ale i světoznámých, které Martina pozvala. Takže určitě přijďte, těšíme se na vás a patříme k sobě.